Kultovní hudba pro tvrdé fandy v podání nejlepších kapel z regionu bude tuto sobotu bavit posluchače od odpoledne až do pozdních nočních hodin. Festival Hroma Peklo letos propukne už po třetí. Letos je důležitá změna ve festivalu a to je to, že jsme přesunuli festival do Nového Jičína, do místní části Žilina. Restaurace Kolonie spíše známa pod názvem Umola. To je nejdůležitější věc, kterou bych zdůraznil, a také obsazení kapel. Letos vystoupí 9 kapel. Chtěl bych vyzvihnout jako kapelu Asgard třeba, nebo kapela Asepuka, to jsou takové dost známé, a třeba Asgard tady nehrál už 20 roků, takže si myslím, že to bude lákadlo pro lidi. No a potom samozřejmě jako nová kapela Drzí čert, jak to pořádáme vlastně s kapelou BBR, takže bych ji chtěl představit, jakože... Takže to je Martin zpěvák, Jara Vící a Emča Basa a já jsem Míla. Dva předchozí ročníky nezávislého festivalu Hroma Peklo nebo také Blood and Thunder se konaly v Libošti a přilákali početné publikum. Nový ročník má podle organizátorů nemenší ambice. Bude poprvé ozvučený sál v té restauraci, což bude taky zajímavost pro ty lidi. Bude dobře ozvučený, což je u nás klasika. Dobrý zvuk, dobré světla, o představení prostě pohoda. A všichni metalisty zvu, protože je to, myslím si, jediný opravdu metalový festival, který se pořádá v Novém Jičíně. Takový jako jenom žánrově metalový. Veškeré informace, propagační videa a klipy vystupujících kapel mohou fandové najít také na internetu. Můžou se podívat na stránky www.hromapeklo.cz, kde najdou spoustu informací o kapelách, které tam hrají, a můžou se rovnou podívat na jejich profily na Bandzone. Začátek je od 3 hodin, bude tam spousta, myslím, dobrých kapel, které jsme letos pozvali. Je to úplně něčím jiným, než to bylo předchozí dva ročníky. No a každá kapela vlastně má hodinu na vystoupení. Takže a klasická zpověď pro všechny metalisty. Kluce vrátil a je v Novém Jičíně.